Dokázat si užít každý okamžik nezvládne z nás dospělých každý. Jsou však mezi námi ti, kteří si dokáží užít nejen svůj velký den, ale i jiné radostné chvíle naprosto spontánně a přirozeně. Ano, řeč je o dětech. A těm patřilo celé páteční odpoledne na Husově náměstí s programem, který pro ně připravil Dům dětí a mládeže ve spolupráci s Kulturním střediskem Štětí za finanční podpory sponzorů. Na začátku celé akce se zdálo, že návštěvnost bude mizivá vzhledem k dešti, který jakoby chtěl spláchnout všechna překvapení. Přes nezdary počasí se na nic nečekalo a začalo se soutěžit v zastřešené části pódia. Prostor se našel i pro dětskou tvořivost a fantazii. Déšť naštěstí netrval dlouho a prostor se pomalu začal zaplňovat rodiči se svými ratolestmi. Atrakcí bylo dost jak pro malé, tak i ty starší. Byly přichystány soutěže jako například házení kroužků, skákání v pytli, jízda na závodních motorkách, chytání ryb. Na některých stanovištích se soutěžící prali se svou rovnováhou. Nejzáludnější se však zdála jízda na, jak to nazvat, atypických dopravních prostředcích, kde nebylo vždy jednoduché přijít na způsob, jak sehnout z místa. Za absolvování soutěží dostávali děti odměny z kouzelné truhlice, jejíž obsah jakoby byl bezedný. Pro ty, co si chtěli zařádit, tu byly skákací hrady a bazének smíčky pro mrňousky. Výborně, potlesk pro lišku. Když se podíváte na ty děti na atrakce, nechtěla byste se vrátit do svých mladých let? No, docela jo, no. Zažila jste to taky? No, tak něco bylo. No, teď je lepší, že tady méně lidí, no. Jestli tady konečně dostaneme na řadu, no. Minulý rok jsme se nedostali na řadu a nebyly ceny už ani. Zkusila jsem chůdy, ty malé motorky, pak jsem zkusila kruhy, pak mlácení s nějakýma madracema a pak ještě házení na tučňáky. O kulturní část dne se postarali umělci z divadla v Pytli, kde měl hlavní slovo moderátor, mimochodem také ředitel celého spolku Petr Stolař. Ten obecenstvo kromě jiného seznámil se způsobem řízení prapodivné vzducholodi, poháněné šlapací silou, která na první pohled zaujala. Bude se to zdát nevíře, ale přiletěli jsme do Štětí z Hrobu, tedy malého městečka na severu Čech u Teplic, kde divadlo sídlí, a celý 14 dní už lítáme se vzducholodí a tím balónem, co je zaparkovaný tamhle dole a čeká na nafouknutí. A prosím vás, jak jste na to přišel? Proč nechodíte pěšky nebo nejezdíte běžně třeba autem? No tak jednak jsme si všimli, že přibývá dost jako obyvatel na naší planetě a teď díky té severské sopce byl uzavřený prostor a my, protože vidíte, nemáme žádný elektronický budíky, tak nás se to netýká, takže my jsme vlastně jediný, který si můžou se vzducholodí trajdat vzduchem, jak potřebujou, a proto jsme mohli přijít i pozvání sem do Štětí a přistát dneska ve Štětí. Svezete i diváky? No, popravdě řečeno, je to proto připraveno, takže nebej toho úvodního deště, tak tady už dávno 50 dětí sedělo a šlapalo a točilo vrtulík. Akorát čekáme, až nám to celý vyschne z bezpečnostních důvodů. Ale na konci určitě my totiž za půl hodiny budeme přistávat a budeme spolu s dětmi krotit Matildu, což je obrovská mořská příšera. A když se to dětem podaří, tak ty nejlepší krotitelé budou mít za odměnu ještě možnost sednout si tady na vzducholoď a proletět se vzducholodí. A co když ji neskrotíte? Tak poletí za trest. Matilda však spala tvrdým spánkem, ze kterého jí muselo probrat až troubení. Každopádně drak ani jeho krotitelé to neměli jednoduché. Někdy se stalo, že jim příšera přerostla přes hlavu, a to doslova. Tak a Matilda je veliká jako ty máš ho, ty Beku. Dominiku, s tím Yorkshirem, pojď se, ty máš ho, dělej Dominiku, obrana, hačeva, útok. Ovšem dětmi s nadšení vítanou rodiči proklínanou pěnovou párty přichystali štětští hasiči a to byl teda mazec. Kdo by si přál takhle vypadat? Jakoby i počasí ve Štětí dětem k svátku přálo a vyčkalo, dokud se nenabažili veškeré zábavy, aby po skončení celé akce poslalo opět déšť. Snad pro štěstí.